Záleží vám na kvalitních lidech ve vašem týmu? Pak možná už víte, jaké to je, když odejde opravdu kvalitní zaměstnanec. Člověk, na kterého byl spoleh. Člověk, který znal firmu, zákazníky i procesy. A najednou je pryč. A dál už to znáte. Nábor, zaškolení, ztracený čas a často i ztracené zakázky. Přitom právě kvalitní lidé jsou dnes tím nejcennějším, co firma má. Mnoho zaměstnavatelů proto hledá nové způsoby, jak si své nejlepší zaměstnance udržet a současně přijmout nové. Ne další běžný benefit, ne další položku na seznamu, ale něco, co zaměstnanci skutečně vnímají jako hodnotu pro svou budoucnost. Jmenuji se Jana Slavěna Nevolná a pomáhám firmám objevovat nové možnosti, jak posílit loajalitu zaměstnanců a nabídnout jim benefity s dlouhodobou hodnotou. Pokud vás zajímá možnost, jak se odlišit od konkurence a nabídnout zaměstnancům benefit, který dnes nabízí jen minimum firem, podívejte se na další informace níže. Možná objevíte řešení, které hledáte právě pro svůj tým.